Šimone, co říkáš tomu, že jsi se stal nejlepším střelcem turnaje? Čekal jsi to? Já jsem to vůbec nečekal a jsem moc rád. Dáváš vždycky nejvíc gólů z vašeho týmu? Nevím, ale podle mě tak asi jo. Na jaký hráváš rád a nejčastěji pozici? V útoku na pravém křídle. Jaké máš fotbalové vzory? Na koho se rád díváš v televizi? Na Lewandowského. Takže bys chtěl být střelec jako on v budoucnosti i mezi dospělými? Ano. Kam by si to chtěl ve své fotbalové kariéře dotáhnout? Do Slavie. A co reprezentace a zahraničí? Nestyď se. Ty nechceš hrát v reprezentaci a třeba jednou Bundesligu jako Lewandowski? Chci.